Na Václavské náměstí v Praze již zatím proudili zástupy pracujících ze všech pražských závodů. Lid chtěl slyšet rozhodnutí vládní krize. Náměstí bylo přeplněno. Čekalo se. Čekalo se sebedůvěrou a klidem, které blíští zvědomí nezlomné síly sjednocené pracující třídy. Na tribuně čekali s lidem ministři Gottwaldovy vlády, kteří nezradili vládní program a kteří požívají plné důvěry lidu. Již přijíždí předseda vlády Klement Gottwald, vítaný bouřlivým jásotem. Chvíle. Předseda vlády Klement Gottwald oznamuje lidu, že prezident republiky po bedlivém rozvážení podepsal demisi odstoupivších ministrů a podepsal jmenování přijalo s nadšením jmenování Gottwaldovy vlády obrozené Národní fronty. Pokusy reakce o rozvrat našeho politického vývoje byly rázně potlačeny. Vůle lidu zvítězila. Nemohla jsem tušit, že ten drážďanský nálet přežil, když se jsme ani po válce neozval. Vzpomněl jsem si v tom špitále až za půl roku, kdo vlastně jsem. Já vím. A pak už mi matka řekla, že jsi znovu vdaná. Rozvedli jsme se s Felixem přece jenom jako, aby si Němci neudělali rukojmí z manželky politika v exilu. Ano, já vím. Řekla jsi mu, že jsme byli rok spolu? Řekla jsem mu, že jsme se v totálním nasazení náhodou potkali a že jsi mi tam pomáhal přežít. Promiň, ale k čemu by to bylo? Takhle si tě velice váží. To on mě za tebou poslal. Cože? Tady je vojenská redakce Československého rozhlasu. U mikrofonu je se mnou soudruh Jan Soukup, novinář a nejmladší člen ústředního výboru KSČ, kterému milovníci jeho básní právem říkají Rudý Mácha. Soudruhu Soukupe, jsi nám srdečně vítán. Děkuju. Soudruzi ve zbraní. Mnichovská zrada mi nedopřála bojovat za svobodu vlasti v řadách armády. Pak už mi to bohužel nedovolil věk. Tím spíš chci s vámi sloužit alespoň verši. Ty dnešní patří právě zakládané pohraniční stráži, která má na výložkách znak psohlavců chodů, prvních obránců naší suverenity. Vojáci na západní hranici, štěstí a mír mé země chránící, chraňte nám, chraňte před pohromou zvenčí, džbánečky ručně malované v klenčí, řachtavé šramačky i tichou osiku, let vlaků na tratích i knihy klasiků. Vše, z čeho roste píseň mírová, zpěv vašeho i mého domova. Jak dívčí lásku střežte stužku hranic a nedejte ji nikomu a za nic. Čest. Má-li se historické sjednocení uskutečnit ještě v červnu tohoto revolučního roku? Jak chce soudruh Gottwald. Musí být ruka v rukávě nejpozději do půli dubna, aby se to dalo zodpovědně připravit. Zatímco naše partaj o to spojení stojí jako jeden muž, socdemáci jsou pořád rozpolcení. Čest. Čest. Já se moc omlouvám. Musel jsem. Ty se omlouvat nemusíš, Honzo. My jsme si tě tu pustili. Jejich Firlinger se zdá mít většinu, ale jazyčkem neváze bude profesor Felix Fischer. Dobře známý z londýnského rozhlasu jako pravá ruka prezidenta Beneše. Takže, soudruzi, z příkazu soudruha Teringla vám jako vedoucím rubrik výslovně zakazuju provokace, invektivy, podpásovky. Soudruh Teringl varuje, že by se obrátili proti nám. Pořádek si chlapi dovedou zjednat po svatbě. Jsem rád, že vás
Zase vidím. I já, pane profesore. Tak, no teď už si konečně můžeme říkat soudruhu, ne? To je fakt. A můžeme si tykat. Už nejsi můj student. Bohužel, těch 6 let bych nedohonil. Takže tohle je soudruh Pícha, zakladatel sociální demokracie. Já vím, moc mě těší. Potěšení je na mé straně. Tohle je soudruh Laštovička, místopředseda jako já. Až druhý. Miláčku, je tady Jan Soukup. Jene, moc ráda tě vidím u nás doma. Já. Kamila mi vyprávěla, jak se o ní báječně staral v říši. Jsem tvůj dlužník. Do konce života. Byla to pro mě radost. Teď mě omluvte, já se musím učit text. Koho budeš hrát? Lady Macbeth. Přijdeš mi na premiéru? Moc rád. Tak posaďte se, soudruzi. Soudruhu Soukupem, my jsme spolu před válkou svedli mnoho půtek, když jsi byl ještě mluvčím komunistů na fakultě, ale už tenkrát jsi měl smysl pro fair play. A proto já dneska chci být upřímný i vzhledem tvé péči o Kamilu. Chci být otevřený, podívej se. My tři máme obavu, že chystané sloučení našich stran může být past. Past. U vás teď mají hlavní slovo lidé, kteří přišli z Moskvy. A jak tam skončila sociální demokracie, to nebudu rozvádět. Stal se teď básníkem strany. Máš blízko k jejímu vedení. Můžeme věřit ujištěním, že půjdeme dál cestou našich demokratických tradic. No jistě, přece náš ústřední výbor... Je stejně formální plénum, jako je ten náš. A u vás teď ovšem rozhoduje politbyro. Můžu mít tvé slovo, že náš rozhovor budeš tlumočit jenom těm, kterým skutečně věříš. Ovšem, samozřejmě. My tři zastupujeme křídlo strany, které povolí její sloučení jenom se zárukou, že získáme dost nezávislosti. Ptám se tě, můžeš být, nebo chceš být tím, který tohle všechno může zjistit a zajistit? Jistě. Jseš přece Honzik Soukupu z Rudý jednoty, ne? Ano. No já jsem přeci Kája. Čest práci, kam jdeš? Domů. Porád bydlíš u matky? Ano. Ty tak si naskoč, šoupnem tě tam. Ne, ne, děkuji, já. Hele, klídek, přece bys mě nedal košem, chci tě představit tady soudruhům. Tak šoup, naskoč, pojedeš s náma, Honziku. Když budete hodný, možná dá i autogram. Já ho znám. Honzik byl vždycky fajn chlapík. Tak jedem. Tak co, jak je? Honziku. Jo. Honzik byl náš rudej komisař na všech přetahovačkách s fašounama i s Koldem. A navíc uměl v diskuzích utřít každýho reakcionáře. Včetně starýho Fischera, který plbnul masy s odzdemáckýma žvástama. Jediný, v čem ho Fischer kdy převez, bylo, že mu přebral kost. A to soudruzi nebyla žádná jiná než krásná a slavná Kamila Nosticová. Tá, co pak Němci, když Fischer odlít za Benešem do Anglie, nasadili v Rajchu v lopatě. A za to teďka válí ve filmu i na divadle. Honzika potom v Drážďanech přizabila bomba, viď? Ale asi mu ještě nějak vylepšila mozek nebo co, takže je dneska nejen známý básník, ale i v UV naší partaje, pokud to nevíte. Čímž to vlastně vezem služebně, ne? Co, Honziku? Nebo ti radši mám říkat soudruhu? Víš, že ne, ale já musím ještě do redakce, přestoupím tu na tramvaj. Ne, ne, to nepřichází do úvahy. Proč? Poněvadž mi právě došlo, že tě musím představit někomu, kdo by mě nikdy neodpustil, že jsem tě nechal jen tak uplavat. Ale já opravdu... Ne, klídek, už jsme na místečku. Kde to jsme? Hned se dovíš, tak zatím čestička prásičce.
Já básník nesmím. Ne. Nic se mi nezdá. Já vím a křičím svoji víru tmou. Nad chlébem světa zase vyjde hvězda. Jen králové už přitom nebudou. Soudruh Soukup, ty jsi první z mladých českých poetů, který se rozhodl vykovat ze svých veršů zbraň v boji za komunismus. Děkuji ti za sebe i za celou stranu, prosím, posaď se. Vodku? Děkuju, nepiju. Cigaretu? Ani nekouřím. Kdo toho tolik prožil, kdo píše, kdo se angažuje jako ty, Soudruh Soukup, tomu nemusím vykládat, že naše strana právě teď potřebuje složky, které křehké výhonky komunismu ochrání. Jednu z nich vedu já. Strana si tě cení natolik, že ti chce projevit výjimečnou důvěru. Dát ti možnost bojovat za ní nejen slovy, ale i činy. A to na frontě, kterou není vidět, ačkoliv právě tam se rozhoduje, jestli naše mladá revoluce zvítězí, nebo zahyne. Chápeš už? Je to závazek a slib tajného spolupracovníka bezpečnosti, kterou právě zakládáme. Nabízíme je pouze nejlepším soudruhům. Pro tebe máme už konkrétní úkol, pokud ovšem... To mám podepsat? Jen jestli souhlasíš s každým slovem. Ale samozřejmě. Přečti si to pozorně. Může? Ale ano, jistě, já jsem tím velmi poctěn. Já řekl to též, když strana oslovila mě. Blahopřeju ti, Soudruh Soukup. Řídit tě bude soudruh, který tě ke mně dovedl. Mé dveře jsou ti ale vždycky otevřeny. Tak je tvůj první úkol, ti sdělím sám a ty poznáš hned, jak se pro něj hodíš. Máš pro příští masovou stranu zachránit soudruha Fischera. Soudruha? Ano, Felixe Fischera, velkého muže sociální demokracie, kterého bude sjednocená levice potřebovat jako jednu z vůdčích hlav. Jak ho mám? Před čím ho mám chránit? Soudruh Fischer má ke sloučení výhrady. A někteří lidé v jeho straně mají strach, že by jeho ne ovlivnilo většinu v socdem. Proto nechybí ani hlasy, aby zmizel. Aby... Je na čase si uvědomit, Soudruh Soukup, že válka neskončila. Pro Západ byl nacismus jen zástupný cíl. Jeho skutečným nepřítelem je Sovětský svaz a teď i země, které se s ním vydali právě za tou hvězdou, o které ty básníš. Proto znovu mobilizují Němce. Proto i u nás platí Jidáše, aby vytvoření jednotné strany zabránili. Ale soudruh Fischer... Je kritický. Ale čestný duch. Legenda, která nám musí být zachována pro budoucnost. Proto se nesmí zaplést renegáty, jakými jsou třeba Pícha nebo Laštovička. Zatím je k ním, bohužel, počítán. A proto vážně ohrožen. Jak ohrožen? Máme bohužel signály, že fyzicky. Pro boha, tak zasáhněte. Existuje snad stranická disciplína. U nás, ale ne u nich. A kdo ho vlastně chce? No přece mladí horliví socdemáci, co už dávno pochopili historickou nutnost jednocení a jeho odpůrce považují za placené nepřátele. Jenže tyhle radikály nemáme pod kontrolou. Protože nejsme spojeni, chápeš? No takže jsme to... Paradoxně my, kdo před nimi soudruha Fischera chtějí chránit. A my... No to máš být ty. A jak?
dneska byl? Ano, pozval mě. A co chtěl? Dal jsem slovo, že to projednám s někým z našeho vedení. Jo, já rozumím. Možná to předběhnu vzkazem z politběra. No je to spolu s vyjádřením respektu k jeho osobnosti naléhavé doporučení, aby teď, sleduješ mě? Aby teď, kdy už je drtivá většina u nich prosloučení, v zájmu své bezpečnosti a úkolů, které ho čekají v jednotné straně, sleduj mě dobře. Aby neodmítal pozvání, které zařizujeme přes rakouské soudruhy a přednášel pár týdnů na univerzitě ve Vídni. Můžeš to vyřídit už zítra? Ano, zkusím to. No, výborně. Tak to je zatím. Jo, pro vnitřní styk musíš mít krycí jméno. Jaké si zvolíš? Co třeba Kamil? To mi říkáš až teď. Strašně jsem po tobě toužil. Bál jsem se, že bys pak neměla chuť. To máš asi pravdu. Oni taky. V dané situaci, jak mi vysvětlil soudruh, který ji dobře zná, je to pro tvého muže krátkodobě rozumné řešení. To se ale nezařídil, abychom mohli být spolu. Kamu, promiň, jak si to nemůžeš. Promiň. No to je vlastně vyhnanství. Navíc průhledně načasované tak, abych nastihl sjezd. To si morálně nemohu dovolit. Ale podle Jana jsi skutečně v ohrožení. Ale pro Boha, proč bych měl být? Já vedu vnitrostranickou diskusi, zkoumám pro a proti. Snažím se najít správné řešení. Ne, to je všechno absurdní. Mně to připadá spíš jako zpravodajská hra. Ale proč by ji vedla prestižní rakouská univerzita? Jestli je to akt solidarity, tak přišel pravý čas. Tak. Felixi, to sloučení je přece hotová věc i bez tebe. No tím spíš nechápu, že někomu může vadit opačný názor. Tak někomu jde asi o to, aby usnesení vašeho sjezdu bylo jednomyslné. Ale to je fobie komunistů. My jsme sociální demokracie. A zásadu diskusí chceme vnést i do svazku s vámi. Neruš se. Soudruhu Soukupe. Můžu ti říkat taky jen, ne? Ovšem. Od koho je ten vzkaz? Je to reakce na to, co jsem vám měl zjistit. A čí? Dal jsem slovo i tam. Váš místopředseda Laštovička je... Co je? Srazilo ho auto. Tak už i tady. Co se děje? Musím nutně mluvit se soudruhem. Vlastně se mi nepředstavil. Tak jak ho mám poznat? Přivedl jsi mě k němu, soudruhu. Pak ti taky řekl soudruhu, že tě řídím já. Ale řekl mi, že k němu mám vždycky otevřené. Dveře k němu otvírám taky vždycky já. Já jsem zřejmě asi špatně hledal stav společnosti. A to sloučení je zřejmě historicky oprávněné. Tak co je? Profesor Fischer má podmínku. Jakou? Chce vědět víc o smrti soudruha Laštovičky. Co víc? Co o tom ví politbyro? Proč politbyro? Jednám přece jeho jménem. Teda alespoň podle vašeho zřejmě náčelníka. Tak mu řekni, že nahoře vědí jenom to, co bylo v rozhlase. Přejel ho opilej šofér a pak se zdechnul. Ale on tomu nevěří. Soudružka Laštovičková mu volala, že dala policii číslo auta, které couvlo, jako by se řidič chtěl přesvědčit, jestli její manžel žije. Dokud viníka nechytí, Fischer neodjede. Myslíš si, že to byl atentát? Jak atentát? Politický.
To myslíš jako vražda? To si myslí on. A kde by jí měl spáchat? Myslím, že myslel nás, komunisty. No tak. Tohle pošlu dál. A co mu mám vyřídit? Teď už to nech na nás. Zatím ho nekontaktuj. Já pojedu. Na tenhle štovičku v pohřeb půjdeš laskavě sama a já napíšu projev, že jeho smrt nesmí stranu rozštěpit. A ještě něco. Ty mu věříš, viď? Komu? Svému Janovi. Jistě. Říkala jsi, že byl v Drážďanech něco jako tvůj mladší bratr. Že žije u maminky v nějakém bytečku na Žižkově. To říká on. Já bych byl klidnější v Rakousku, kdyby bydlel tady. Jak tady? No tady. V Hostinském. V Hostinském pokoji, to je velký pokoj. A není škoda, že takový pěkný a nadaný chlap je pořád ještě sám. Vem ho do společnosti. Třeba se ho ujme některá z kolegyň. Lidi nás dobře znají a nikdo v tom nebude vidět nic špatného. Já si to musím ještě rozmyslet. Chápu. Neboj se toho. Já nejsem žádný Otello. Pane profesore, milost paní, ti páni jsou od policie. Dobrý večer. Dobrý večer. Smíme vidět nějaký váš doklad, pane profesore? Mohl by to být třeba pas? Samozřejmě. Vyslovil jste podezření, že na druhého místopředsedu České sociální demokracie byl spáchán politicky motivovaný atentát. Vyslovil jsem domněnku a žádal o její vyšetření. Byli jsme jim pověřeni my dva. No a? Tady je výsledek. No prosím. Je to přece číslo, které udala manželka poškozeného. Takže jste ho našli. Na to gratuluju. A bude souzen za zabití v opilství? Ne. A tak za co? Za nic, je mrtev. Jeho opilá jízda skončila ve Vltavě. Můžete být nejvýš u jeho kremace. Naschledanou. Počkejte, a co můj pas? Ten si zatím ponecháme. Ale já musím jet do Vídně. Právě proto musíte zůstat zde. Do zahájení trestního řízení. S kým? S vámi? Rozšířil jste poplašnou zprávu, která mohla ohrozit sjednocení našich nejvýznamnějších politických stran. Takže dostanete obsílku. Jen, jsi to ty. Potřebujeme tvou pomoc. Soudruhu náčelní. Co se děje? Profesoru Fischerovi vzali cestovní pas. Kdy? Dnes v noci. Kdo? Policie. Která? Nevím. A proč? Má mít proces.
Jaký? Zřejmě pro pobuřování, že označil dopravní nehodu soudruha Laštovičky jako politickou vraždu. Kde? Tak vlastně jen přede mnou. A já jsem to řekl jen jediné osobě. Které? Hlásil jsem vám. Zjistěte přes naše soudruhy, kdo v tom jede. Ale pozor, nikoho nevyplašit. Proviru. Nemá tvář supa. Nechodí maskovaný. Netiskne v kapse pažbu pistole. Může mít v klopě odznak Gottwaldovy strany. A Leninovu bistu na stole. To jsou přímo věštecké verše, soudruh Soukup. Přímo věštecké. Naši soudruzi se právě snaží rozkrýt, kdo z takových nepřátel, o kterých píšeš, se už stačil zahnízdit ve stranickém a státním aparátu. Pak jim za jejich zločiny upleteme smyčku. Ono je totiž možné, soudruh Fischer má možná pravdu. Že to byla? Vražda. Zatím je to jen podezření, ale vážné. Tvé poslání je rozhodně ještě naléhavější. A právě ty máš soudruha Fischera zachránit. Ale jak? No, než budeme moci zajistit jeho bezpečné přežití, musí pryč. Kam? No, tam, kam měl. Do Rakouska. Vzali mu přece pas. No, to bylo jistě součástí komplotu. A tentokrát musí odejít ilegálně. Jak? No, přes zelenou hranici. Moment. Soudruh Gottwald nás na posledním ústředním výboru ujistil, že přes ní neproklouzne už ani myš. Myš ne. Soudruh Fischer si může třeba zpívat i do kroku. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec. No, protože nové pohraniční stráži velíme my. No to, že mu zítra večer otevře bezpečný koridor přes čáru. A co u toho mám já? No, ty ho dovedeš až k ní. Aby měl jistotu, že to není bouda. Vážně. To myslí smrtelně vážně. Laštovička byl podle nich sražen pro výstrahu odporu sům sloučení. A Felix tu má být držen, aby jim nevpadl do zad a mohli ho případně taky umlčet. A proč? Radikálům v jeho straně se zdá být zrádcem revolučního hnutí. Tak to je výborné. Takže nejdřív byl zrádce, potom hrdina vlasti a teď má zase prchnout. Pro Krista pána, kde to žijeme? Je to jen jiná válka, Kamilo, ale nejste v ní sami. Kamilo, naše strana si Felixe velice váží. Proto udělá všecko, aby ho nedostali. Kdo ho má dostat? Kdo jsou ti oni? Snad západní agenti, třeba ti, co zabili Jana Masaryka. Nebo ho donutili k sebevraždě, když podpořil nás. Komu ta smrt prospěla? Nám, komunistům, ne. A tuhle by nám přišili zas. Felix se k vám zrovna nepřidává. Ale diskutuje a čestně vyjednává. Proto má být právě on ten pevný bod, který naše sjednocená strana bude nejvíc potřebovat. A proč ho vaši neochrání tady, když máte veškerou moc? Protože ještě neznají tu síť, Kamilo. Kamilo, ale už fakt, že si pro záchranou akci vybrali mě, jako si mě vybral sám Felix, přece něco říká. Ne. No, to on nikdy nepřistoupí. Kamilo, počkej. Vezmu si jednu. Ježiši Kriste. Já se omluvím v divadle ze zkoušky a přivedu Felixe do ateliéru. Emile, potřebuji dnes večer volno, možná i zítra a pozítří.
to by přeskočilo. Mně ne, ale někdo mi chce zabít manžela. Proč? Protože je proti sloučení s vámi. Posaď se, prosím tě. No to bude nějaká krávovina. Byli tři. Dva jsou po smrti. A jeho varovali. Kdo ho varoval? O tom nechci spekulovat, prostě potřebuju to volno. Já vím, že Felix je tvůj politický protivník, ale vždycky jsi ho velice vážil. Tak co chceš, nebo co vlastně chcete? Já chci to volno! Nebo si hledej jinou Macbeth a mě dej padáka. To je? Spolužáka z gymnázia. Pokud už nepožádal o švýcarský azyl, vrátí se za měsíc. Klíč mám jen já. A teď vy. A co já s ním? Zůstaňte tu, dokud nebudu mít nové zprávy. Pícha byl po dvou infarktech. A Laštovička mohl skály lámat. Felixi, Jan má pravdu, musíš pryč. Z politiky se neutíká. Ale tohle není útěk. Prosím vás, sedněte si. My si snad tykáme, ne? Ovšem... Nebo už ne? Ovšem, prosím tě, posaď se, Felixi. Zatím vím jen, že naše strana nařídila přísné vyšetření a hlavně utajení. Tvůj odchod má být naprosto bezpečný a i v Rakousku zveřejněn teprve, až tam dostaneš nový pas. Tím bude pobyt zlegalizován. A právě naše strana tě na slučovacím sjezdu navrhne v tvé omluvené nepřítomnosti do nejužšího vedení. Kde a jak dlouho se tam mám skrývat? To je trapné. Ne. Než tě fakulta vyvěsí mezi přednášejícími, máš pobýt v dobrém sanatoriu. Podrobnosti se dozvím, pokud přijdu s tvým zásadním souhlasem. A jak dlouho mám trčet tady? Jenom do zítřka. Mám tě doprovodit až k hranici. Za ní si tě vyzvednou soudruzi z Rakouska. Nic sebou nemám. Já všechno zařídím. Naštěstí mám volno. Kamilo, tady je ten klíč. Budeš tady nebo doma? Přinesu ty věci a zůstanu tady. Stáně řeknu, že jedeme do přírody. Vezmi Felixovi i pořádné boty, ano. Přijdu ráno. Jsme jednou prožili. No to mi musíš říct. No to vám neřeknu. Mám kvůli tomu schánět náčelníka? Ne, protože mu to taky neřeknu. Hele, nepodepsal si náhodou závazek? Převzal jsem úkol chránit soudruha Fischera a ten právě plním. Je na bezpečném místě a tam zůstane, dokud přesně nebudu vědět, co dál. Já pořád nevím, kdo jsi ty, soudruhu, ale já jsem Jan Soukup. Člen ústředního výboru komunistické strany Československa, který je mezi sjezdy jeho nejvyšší orgán. Chápu i svůj závazek u vás jako stranický úkol, takže se mnou laskavě nejedne jako s podřízeným, ano! Jízdenky, místenky, průvodní list. Vízum pro okupační správu Rakouska, to je v podstatě pas, dolary, šilinky. Poukaz na sanatorium, tady kontakty, kdyby náhodou něco neklaplo. A teď to hlavní. Tady jsou Budějice, Kaplice, Hranice. Příjezd v 16.31. Pokoj v hostinci Ulva. Legenda. Čekáte na zprávu, jestli tam máte přespat.
nebo jestli vás povezou dál. Pak večeře a procházka touhle lesní cestou. Bacha, čteš tu tenhle potok? Je asi 3 kilometry před čárou. Ty už ani krok, rozumíš? Ani krok. On půjde dál, mine obě hraniční cedule a narazí na rozpadlou myslivnu. Tam ho budou čekat. Ty se pokusem vrátíš před nádraží a tam tě nabere náš vůz. V půlnoci můžeš být zase tady a ještě si užít. Praha je prý plná slaměnej vdov. Ať si kdo si vejdi. Čest. Čest. Co mi neseš? Rád bych si odnes 2 dny volna. Našel jsi konečně soudružku. Bohužel, chci jenom na vzduch. Škoda. Když jsi mi dřív, jel jsi služebně. Zrovna jsem poslal Šusta na Šumavu. Proč? Na reportáž. O čem? To nevím, požádalo vnitro. Šust mi tady brečel, že něco slíbil doma Harantu. Škoda. Kam to bylo? To nám řekne. Někde má skládat přísahu ta nová pohraniční stráž. Tak dejchej a básni. Díky. Čest. Čest. Horké party! Pivo! Horké party! Horké party! Tak šťastnou cestu a brzy se vraťte. Tak do světa. Tu si ne. Jak to? Už ji znám. Dělal jsem kdysi skautskýho vedoucího. A za války jsem cvičil s našimi vojáky v Anglii. A my mě vzali padákem do Čech. Ale Beneš mi to zatrh. Tak si to dneska trošku vynáhradím. Vaše doklady. Kam jdete? Průzkum pohraničí. Otvorte ten, oný. No. Počkejte, nejste vy ten básník? Vy jste přece napsal tu báseň pro nás. Vojáci na západní hranici. Jsme tady teda na jihu, ale tam už je taky západ, že jo? Zdržíte se? Můžete se stavit na útvaru? Objíždíme to tady kvůli dosidlování. Snad příště. Tak jo. Čest. Čest. Čest práci. Repete? Ne, díky. Až se vrátíme. Jestli chceme trošičku projít. Jasně. Ale jestli narazíte na potok, tak jděte podél. Za ním je už dost blízko hranice. Dáme si pozor. Takže půjdem. Jen, já jsem trošičku ve zvláštní situaci. Já bych ti měl už po druhé v životě vlastně děkovat, ale spíš se chci na něco zeptat. Nemáš mi co říct? Já myslím něco, o čem bych měl vědět. Dřív, než se to dozvím jinak. Ty víš, že ti naprosto důvěřuji. Dobrý den, pánové, pojďte do zadu. Tam máte místa dost, jen pojďte.
Zdravíčko. Děkuju. Já miluju Kamilu. Já to přece vím. Já taky. Tak na ní. Byl jsi už před válkou můj velký konkurent. Dal jsi mi pořádně zabrat. Ta sbírka básní byla taky tak trošku o ní, viď? Tím spíš si vážím toho, že jsi toho nikdy nezneužil. Já doufám, že tu svoji, tu pravou, brzy najdeš. Ale já se ptám na jinou věc. Ptám se na úkol, který plníš. Nemáš žádné pochybnosti? Ta hra samozřejmě dává smysl, proto jsem do ní vstoupil, ale... Co když někdo hraje s tebou? A proč by měl? No třeba proto, aby mě za tím potokem někdo chytil jako proradného zrádce, který hraje na obě strany. Takže přece jenom jdeme to? Ne. Šachovnici, ale zástupce šéfredaktora Rudého práva a člen ústředního výboru komunistické strany Československa. Ne, to si nedovedu představit. Tak jdeme na čerstvý vzduch. Dej to dál. Sedej. Co se stalo? Sedej. Co to má znamenat? Dočkej. On to věděl. Co věděl? Že je to past. Jak? Sedej. Věděl, že je to Bouda. Od koho?
co to má znamenat. Někdo něco posral. A co je se soudruhem Fischerem? Právě zjišťujeme, soudruh Soukup. Uklidni se. Buďte kleskav a pojď se mnou. To soudruh Fischer. Měl nějaké podezření? Ano. Že má být zdiskreditován jako přeběhlík. Řekl tím? Myslel námi komunisty. A proč tedy s tebou šel? Protože mi věřil. Věřil mě osobně. Vy jste mi snad lhal? Soudruh Soukup. My ho chtěli s tvou pomocí zachránit. Ale před kým? Co se mu stalo? A kdo ho tam přepadl? Už tam jsou moji lidi. Třeba se už hlásili. Je někdo na příjmu? Hej, čeká tam soudruh kapitán! Dej sem! Tak Hergo, co je? Cože? Kdo mu to volovi nařídil? Seber ho! Povídám, seberte ho, zavezte ho k nám na barák a tam z něj vyražte, kdo si to cvičení vymyslel a co je s Fischerem! Cože? Neslyším, cože? Tak pohněte těma svýma línejma prdelema, třeba vám tam někde bloudí. Jo, a vyřiď všem. Budou padat hlavy. Konec! Nějaký píča poručík učil bez rozkazu nováčky, jak mají chytat diverzanty. Pokud ho ovšem někdo nenaved! A soudruh Fischer! Soudruh. Fischer si to možná nějak špatně vyložil. Teď se tam někde schovává. Hledají ho. Ty jeď za jeho ženou. Zavoláme. Soudruhu. Já jsem vám sice podepsal závazek mlčenlivosti, ale ten se nemůže týkat nejvyšších orgánů strany. Podám o tom zprávu. Ty na to máš právo. Soudruh Soukup. Řidič. Řidič! Ty si to taky myslíš, viď? Co? Že jsem ho zradil. On si to teď určitě myslí. Věříš mi aspoň ty? Ale jistě. Moment. Můžu si zavolat? Čest práci, Jan Soukup. Už jste vyjeli číslo? Sakra. Ty jsi dělal náhled? Jo? Je tam něco o Fischerovi? Felixi Fischerovi ze Socdem. Určitě ne. Ne, dík. Čest. Jestli to má vyjít, tak až zítra. Kamilo, já ti přísahám, že udělám všecko a... Počkej. Ano. Ano. Díky Bohu a v pořádku. Ano, právě dorazil v šoku, že si snad myslíš, že on vyděne. Kamilo, prosím, ať tě zavolá zítra. Ne, ať zavolá dnes po 6. Vyšetřím to. Chce to vyšetřit, máš zavolat dnes večer po 6. Ano, vyřídím mu to. A kde jsi? Já rozumím. Tak, pa, lásko. Díky Bohu. Za nějakým potokem zjistil, že je tam nějaké vojenské cvičení, tak přešel jinde. Večer zavolá. A
mám ti připomenout nějaký váš poslední rozhovor. Já vím. Jestli to byla hra, tak někoho přijde zatraceně. Ano, lásko. Prosím. Ano, je tady. Jan Soukup. Ano, poznávám tě, soudruhu. Já můžu. A jí se zeptám. Dobrý den, paní Nosticová. Čest práci, soudru Soukupe. Čest práci. Jsem tajemník soudruha Tringla. Už vás očekává. Můžete mě laskavě následovat? Soudruh telefonuje, ale hned si vás. Kávu, čaj, koňak, sodovku? Ne, díky. Nic. Podívejte se. Soudruh Gottwald mě požádal, abych se vám za včerejšek omluvil. Stala se chyba, ti, kteří to zavinili, budou kázeňsky potrestáni. Nicméně naše snahy byly vedeny úmyslem chránit vašeho manžela, a to samozřejmě i v našem zájmu. Soudruh Fischer projevil obdivuhodnou schopnost dostat se i za stížených okolností k cíli. Představte si, že ten kompločil tak daleko, že na místo byl vylákán i redaktor tvého listu, aby tam svědčil, jak naše nová pohraniční stráž dopadne prvního utečence. A tím měl být váš manžel, pan profesor Fischer. Naše bezpečnost už je těm lumpům na stopě, ale já vás ujišťuji, že my považujeme pobyt vašeho manžela v Rakousku za legální. Nový pas mu bude vystaven obratem a konec konců, budete-li chtít, můžete mu tam odvést osobně. Vy víte, kde je? Nevím. Řekl jen, že té dohodě už nevěří. To se mu nedivím. Jistě vyhledal nějaké své staré známé, má jich po světě spousty. No, o tom nepochybuji. Ale vám přece sdělí, kde je. Já mám před velmi těžkou premiérou. Myslím, že mě pan šéf už nemůže postrádat. Podívejte se, my bychom byli velmi neradí, kdyby tam měl nějaké problémy. Poražené Rakousko spravují čtyři mocnosti a víza se pořád mění. Mohl bys ty. Ovšem, pokud on... Navrhnu mu to. Dneska zavolá. No, vítečně. A prosím, vyříďte mu, že se mu omlouváme a že v novém sloučeném předsednictvu s ním 100% počítáme. Děkuji vám. Cože to teď zkoušíte? Macbeta. Macbeta. Tak jestli mi to politická situace dovolí, tak vám jistě přijdu zatleskat. Čest práci. Čest. Dám ti ještě jednu kameru. Musíš mít strach. Všechno je v pořádku. Já taky. Teď se hlavně dobře vyspí. A dej mi vědět. Pa. Miluji tě. Mám tě poslat na reportáž. Doufám, že ne na hranice. Proč na hranice? Že jsi nereferoval?
Ty myslíš o tom zvoraném cvičení? Prý tam zrovna před ním někdo zdrhnul za kopečky, takže se o tom psát nebude. A co mám já? Volal mi sám Teringel. Aha. Že máš napsat o šancích levice v Rakousku. Prý jste to spolu probírali. Kolik potřebuješ dnů? Nemám tušení. Píšu ti týden. A gratuluju. Čemu? Teringel je přece Gottwaldův korunní princ. No a? Chtěl jsem s tebou dát řeč. Už když tě vzali do UV. My dva jsme spolu v takovým zvláštním vztahu. Já jsem tvůj nadřízený v práci, ty mě zase v partaji. Rád bych tě ujistil, že vím, co má přednost. Nerozumím. Podívej. Já v partaji vyrost, takže se v ní vyznám jako indián v prérii. Jestli mě máš nahradit na téhle židli, žádný problém. Rád ti pomůžu se vším jako tvůj zástupce, abys měl čas na svý psaní. Počkej, já nevím o tom, že bych tě měl nahradit. Já taky říkám, jestli. Máš strach být bez skutku i odvaze čím z žádosti? Dostěš! Já učinit si troufám vše, co muži přísluší. Kdo více troufá sobě, není muž. Jakýže netvor, byl to dřív, když přiměl tě ten záměr zjevit mě. Když to si stroufal, byl si muž. Však chtěje více chtít, než byl. Však chtěje více chtít, než mužem byl. Však chtěje více chtít, než byl. Stop! Tak se sakrám. Proč si platíme na povědku? Jseš tam vůbec, Soudruško? Jsem Soudru. Tak proč ji tu nehodíš? Duška mě napovídala, Emile. Tak proč mlčíš? Je to měla být geniální pauza. A ty jsem tu já. No tak promiň. Jak promiň? Chodíš po jevišti jako spací vagon. Proč chceš neustále volno, když na jevišti chrápeš? Emile, já předpokládám, že jsi měl někdy nějakou ženskou. Co tím chceš říct? Že ženy mají někdy dny, kdy jim obzvlášť špatně a kdy se jim nic nedaří. A když na ně přitom ještě řve takový malej, zakomplexovaný misogyn, jako seš ty, tak se jim chce spíš zvracet, než zkoušet. Výstocha, milo, jdi domů se naučit text! Aby jsme to vůbec někdy dali dohromady. Chceš, aby se vrátil? Chci, aby byl v bezpečí. Ale až bude v bezpečí, chceš, aby se vrátil k tobě? Chceš to? Ne. On ví, že tě miluju. Nemusí vědět, že jsme spolu rok žili, ale měl by vědět, že spolu chceme žít teď. Mám mu to tam říct. Proč? Třeba se rozhodne zůstat na západě. Zná spoustu míst, kde mu nebude nic hrozit, ani scházet. Nemyslel jsem tebe. Já vím. Tak mu to řekni. Takže, dokud to tady nevymetem, tak Fischer musí zůstat mimo ohrožení, chápeš? Už víš, kde je? Ne. Nevíš? A jak ho tady najdeš? Prý si najde on mě. Jak? Pošle někoho k vlaku. Aha. Stará dobrá škola konspirace. No. No, tak na tvůj zdar, soudruh Soukupe. To ti přeje i soudruh Gottwald. Děkuju, já alkohol nepiju. Ty nepiješ? No, to bys měl začít. Tohle je znamenitý 14-letý Gruziňák. Pije ho i sám soudruh Stalin. No tak. No. No, vidíš. Ani to nebolelo, viď?
soudruhu Teringle? No. Já jsem podepsal závazek spolupráce státní bezpečnosti. To dneska podepisuje mnoho soudruhů. To víš, revoluci si musíme chránit. Já jsem chtěl jenom vědět, co je čemu nadřízeno. Jak to myslíš? Já myslím, že mé členství v ústředním výboru tomu závazku. Ale hochu, to jsou přece spojité nádoby. No a kdybys měl někdy nějaký problém, tak se za mnou stav. A, moment, ještě ten pas. Jene! Co tu děláš, ty neskoušíš? Odskočila jsem si. Prosím tě, neříkej mu to. Proč? Já tě miluju. Ale tohle musím sama. Ať mi po tobě vzkáže, kde bude. Mám po premiéře 4 dny volno, já za ním přijedu. Miluji tě. Willkommen in Wien. Danke. Proč? Že jsi to tušil a že jsi převezl. Díky tobě. Jak to? Vase bitte. Danke. Ukázal jsi mi tu mapu a ve mně se na chvíli probudil scout. Danke. Zkušenost mi říká, že co se Teringla týče, musím brát všechno s velkou rezervou. I to, že jsi ohrožený. No to ne, ale myslím, že tu smyčku zadrhává někdo jiný. Kdo? Já se tě nechci dotknout. Ty myslíš? To je absurdní. Podívej se, Jene, uvažuj logicky. Vaše strana teď drží kompletně vnitro. A kdo jiný může vyrobit falešný pas, falešné vízum? Falešné poukazy do sanatoria. Falešné? Jistě. Kdo ti je předal? No tak vidíš. Chtěli mě chytit jako agenta, kterému se nepodařilo splnit úkol. Počkej. Ale on myslí, byl nový pas a ty mi přinášíš ten starý. No tak vidíš, někdo někomu zapomněl něco říct. Tomu nemůžu uvěřit. No, prosím tě, ruští menševici tomu nevěřili ještě na popravišti. A jakou roli v tom pak hraju já? Já bych řekl, že v tomhle případě docela kladnou. Podívej se, jenem. Jestli v té vaší straně zápasí 2 křídla, tak jedno z nich mě opravdu potřebuje, tak jako v té naší. Co mám dělat? Přestat věřit straně, která škrtla slovo demokracie.
Genosse Fischer? Ja. Hast du ein paar Obstler vom Wirt? Danke. Gern geschehen. Prost, ja. Schluckerl. Prost. Ja, danke. Jak dlouho se zdržíš ve Vídni? To je jedno. No, tak to budeme mít spoustu času, abychom si ovšem mohli pořádně promluvit, ne? Dneska je krásně. Škoda, že nepiješ. Obstler je výborný šnaps. Co Kamila? Přijede hned po premiéře. Mám jí vyřídit kam. No tak vidíš, že jsi jí poslal dobrých zpráv. Na tohle by si aspoň symbolicky mohl smočit rty, ne? Staráš se o ní? Mám trochu strach jí nechávat v noci o samotě. Nedělá ti to, doufám, žádný potíže. Ne. To je dobře. Promiň, já se ti musím omluvit na chvilku. Jsem zpátky. Felix, co se stalo? Víte, Felix Braut, hilfe! Mann. Gerade haben die ihre Kollegen geholt. Welche Kollegen? Vom Rudolfspital. Mein Gott, warum rufen Sie uns zweimal? Ich hab nur einmal gerufen. Dein Schnaps. Poslal nam Schnaps. Sie haben einen Schnaps geschickt? Sie? Na! Čišník nám ho donesl od něho. Der Kellner hat den Schnaps gebracht. Von haben wir noch Madeln da? Da die pracuje jenom holky. Vypadá. Buď Rusové nebo vaši. Kdy jede nejbližší vlak do Prahy? Čas. Soudruh Tringl nemá čas, tak se tě mám zeptat, oč ti jde. Tak to mohu jen s ním osobně. Přeji se, abych to vyřídil já. Dobrá, jde o profesora, o soudruha Felixe Fischera. A konkrétně? Zřejmě byl ve Vídni unesen. No to snad ne. Ano, byl jsem u toho. Odvezla ho sanitka. Centrální evidence zjistila, že do žádné z vídeňských nemocnic nebyl dopraven. Prostě tam není. Já sice nevím, u čeho jsi byl, ale to by mám vzkázat, abys o Fischerovi a obou svých výletech nikdy ani nehlesl, dokud si tě soudruh Tringl nezavolá. To též máš vzkázat i Nosticové, že je to v jejím nejvlastnějším zájmu. Kde budeš kolem páté? V redakci. Tak tam určitě buď. Čest. Soudruzi,
Premiéra se odkládá na neurčito. Proč? Nemáme Macbetha. Jak to? Je nemocnej. Co mu je, teď včera zkoušel? Ano, ale neměl. Má infekční hepatitis. Co to je? Žloutenka. Už je na izolaci. No, nazdar. Takže dnešní představení odpadá. Soudruzi kolegové a já jdeme rovnou na testy. Soudružky domů. Na testy půjdou ráno. Já mám tady počkat, nebo mám jít domů? Ne. Radši na mě počkej tady. Přijdu jak... jakmile budu moct. Dnes v noci byl naší novou pohraniční stráží zadržen při pokusu opustit nelegální republiku profesor, poslanec a místopředseda sociální demokracie Felix Fischer. Kromě množství zahraničních valut byly u něho nalezeny dokumenty, které ho usvědčují, že vstoupil už za války v Londýně do služeb západních rozvědek a teď prchal, když mu hrozilo odhalení. Nechceš se napít? Samozřejmě se ti to nerýmuje s tím, co si osobně zažil, ani nemůže. Ale dostali jsme od našich sovětských soudruhů zaručené informace, že Fischer chtěl svým vlivem chystané sloučení sociální demokracie s námi znemožnit. Zničil by tak největší šanci, kterou kdy naše levice měla. A po rozkolu hrozilo i spojení jeho strany s naší domácí reakcí a to by nepochybně vrátilo naši vlast do područí imperialistů. Museli jsme tomu zabránit za každou cenu, jestli chceme ještě za našeho života dospět ke komunismu. Jak o tom zpívají tvoje verše? Proto vybralo vedení strany právě tebe, abys tomu významně napomohl. Mám ti tlumočit vřelý dík celého politického byra a osobně soudruha Gottwalda. Strana ti tu pomoc nikdy nezapomene. Nenapijeme se na to. Co je s ním? Je v pořádku. Ve vazbě. Mimochodem, původně měla být začena i jeho manželka, ale my jsme to nakonec řešili jinak. Kvůli tobě, víš? Takže teď už bez problému může proběhnout slučovací sjezd a pak s malým odstupem času i soud. Soud? S kým? Prosím tě, neptej se tak hloupě. O kom tady asi celou dobu mluvíme? No ale k tomu, abychom ho mohli odsoudit, potřebujeme ještě jednou tebe. Jako korunního svědka. Čeho? Jeho pokusu o útěk. Naše bezpečnost ho odhalila předem a ty jsi byl na hranici jako zpravodaj Rudého práva. Moment, já jsem tam přece vůbec... Uklidni se, klid, to se naučíš bez problému. Budeš mít na to dostatek času, aby ses to důkladně naučil. Ostatně stejně jako Fischer. Ale tady ti musím připomenout ještě ten závazek bezpečnosti, který si dobrovolně podepsal. Protože kdyby došlo k porušení toho závazku, zejména jaksi v tom smyslu, že by si vyzradil něco z toho, co jsem ti důvěrně sdělil, tak to by
mohlo mít za následek, že by si se mohl ocitnout i v situaci soudruha Fischera. A jestli mi teda rozumíš. Ale to u tebe nehrozí, viď? Protože ty přece jsi a zůstaneš náš rudý mácha. Ha? No a pokud jde o paní Nosticovou, tak jeden kolega z jeho divadla prokázal straně velikou laskavost s tím, že se nechal izolovat s jakousi infekční chorobou, kterou dostane ona taky, dejme tomu, do procesu. Ber to jako dík, že se bude mít jako v prvotřídním hotelu. Napise. Neděli 27. června došlo v pražské Lucerně k nejslavnější události v dějinách našeho dělnického hnutí. Dvě strany pracujícího lidu, Komunistická strana Československa a Strana sociálně demokratická, se spojily, aby tak potvrdili slavný československý únor 1948, kdy dělnická třída v Československu spojeným úsilím zvítězila nad nepřátelskou reakcí a nastoupila společnou cestu k socialismu. Její socialistickou výchovu uprostřed její aktivní účasti na díle výstavby, kovat z celé generace, generaci mladých budovatelů socialismu. Děkuju. Podej ti nepospíchal. Máte službu v lampárně a... Radši pojď. Totiž tady, na mosteckém dole Korumbus, vidíte hornické učně u všech prací na povrchu i podzemí. A Karel Vodička právě tento týden pracuje v lampáru. Kdo byl ten uctivý mladík, co mě sem přivezl? Redakční šofér. Naštěstí tvůj velký ctitel. To on by dnes prozradil, že jsi v ženských domovech. Ano, byt je až do procesu zapečetěný. Asi ho zkonfiskují. Máš to navždycky u mě. Pustili mě. Protože Felix řekl, že když mě tam zítra neuvidí v publiku, bude mlčet. Oni řekli mně, že se můžu vrátit na jeviště, když se s ním rozvedu. A Felix se přizná. Řekli to jistě i jemu, aby ho zlomili. Ale já pevně věřím, že to neudělá. Ty by se raději přestala hrát. Už jsem jednou přestala, ne? No ano, ale to bylo kvůli Němcům. No tak teď to bude kvůli vám. Poslouchej, celý proces bude vysílán rozhlasem, jak jistě víš. Aby každý člověk tady v zemi i na světě uslyšel na vlastní uši, jak se zrádce Fischer přizná. Ale on se nikdy nepřizná. On jim toho kašpara hrát nebude. Toho se oni bojí. Proto si vše pojistili falešnými svědky. Ale kdo tomu uvěří? Kdo bude chtít? A chtít bude spousta lidí, aby se jim zalíbili. Klíčovým svědkem celé události má být známý básník, který ten zásah údajně viděl na vlastní oči. Ty? Ano, já. A ty? Kamilo, já jsem přijel až včera, já jsem byl týden v divadelní škole. Jaký divadelní škole? Týden mě drželi na nějakém zámku a učili mě, jak mám zítra vypovídat. Ten proces někdo napsal předem jako hru. Zřejmě jako to před válkou dělali Sověti. Zítra mám dostat celkem 33 otázek, na které znám 33 správných odpovědí.
První otázka zní, cituji z paměti. Pane svědku, byl jste jakožto zpravodaj a pásník deníku Rudé právo přítomen prvnímu cvičení naší mladé pohraniční stráže na jihu republiky v onu noc, kdy na základě varování soudruhů ze státní bezpečnosti byl úspěšně zadržen prchající špion západních imperialistů Felix Fischer. Má první odpověď má znít ano. A ty? Já řeknu ne. Víš, co ti uděláš? Na to nechci pomyslet. Já prostě musím říct pravdu. A jestli to nepomůže, tak si tam sednu vedle něho. Já bych se nedokázal podívat do očí jemu, tobě, ani sobě, Kamilo. Kamilo, ať už to zítra dopadne, jak chce. Co s námi bude pak? Když je osvobodí, zůstanu s tebou. Protože Felix stejně někam odjede. Když ho odsoudí, budu to jediné, co mu zbude. Pochopíš to? Ano. Děkuju. Pamatuješ, jak jsme se v Rajchu těšili na lepší časy? Ty nejhorší byly pro nás dva ty nejlepší. Čest, práci, soudruhu Soukupe. Čest. Můžu dělat říkat Honziku. Jistě. Sedni. Hele, naši soudruzi o tebe nutně potřebují radu, tak nás poprosili, aby jsme tě dovezli. Ale... Hele, tvoje máma říkala, že jsi tady. Tak jsme jí řekli, že ústřední výbor strany nedá bez našeho Honzika ani ráno. Pohoď. My tě hnedka dopravíme zpátky, můžeš dál sepisovat. Jo? Soudruh si asi musel odskáknout. Načni si. Tak zatím, čestnička práci čte. Vstávat. Tak. Co se ti stalo? Já nevím. Přišel nějaký chlap. Kdo? Nevím. Dal mi ránu. Jakou ránu? Já nevím, byly to... Co? Ano, boxerské rukavice. Boxerské? Já. Tady u nás? Asi to byl někdo ze sportovního oddílu, trénujou dole. No to jsi to pak trošku vykolidoval sám, soudruh Soukup. Soudruzi denně nasazují životy v boji s třídním nepřítelem, tak potom těžko snesou, když jim to někdo kazí, nechceš se posadit. Co komu kazím? Zítřejší proces. My všichni se s ním už půl roku pachtíme. Celé noci nespíme, potíme krev a ty nám to chceš zmrvit. Proč bych měl chtít? To nevíme! Proč jsi dneska sešel s Nosticovou? Tak to přece víte, fotili jste nás už na nádraží. Víme, že s tou děvkou chrápeš. Ale nevíme, co spolukujete. Okamžitě se omluv!
Paní Nosticová není žádná děvka, ale přední česká umělkyně. Jestli spolu budete koupit pikle, tak jako děvka skončí. Soudruh je baví! Ano, soudruh, náčelníku! Omluv se. Omlouvám se. Budu si na vás na všechny tady stěžovat. Tak dost! Tak moment, soudruh Soukup. Moment. Tebe nikdo nenutil tohle podepsat. Ty ses o to přímo dral. A když jsi to podepsal, tak seš tady pro nás především agent Kamil. Já jsem se tě podle předpisu zeptal, jestli souhlasíš s každým slovem. A ty jsi řekl, že seš tím poctěn. To máme i ve zvuku. Takže teď budeš držet krok. Jasno? A sedni! Kráčelo na tom Krchově. O to, že jsme se dlouho neviděli. Vybal to. Co po tobě chtěl? Vůbec nic. Čestné slovo. Co čeká? Bude Fischer zítra mluvit? Myslíš, že ano. Pokud ji tam uvidím. Řekla mi o vaší nabídce, že když se Fischer přizná a ona rozvede, směla by se zahrát. No, myslíš, že to vezme? Netuší. Co myslíš? Zlomíš ho? Ano, zkusím to. Máš to na šprtany! Ano! Víš, kdy se mu máš dívat přímo do očí? Ano, vím. Čekal jsi ráno. Tady jsem možná jenom agent Kamil, ale pro celou naši stranu pořád je Jan Soukup. To si mohou splést jen mozky vymácené boxem. Takže ty máš tedy opravdu rád. Nic neříkej, já ti věřím. Věřím dokonce, že jsi čestný soudruh, jinak bys přece nemohl napsat všechny ty básně. Takže je i tvůj zájem, aby její muž dostal co největší flastr a ty si s ním mohl žít. Soudruh Soukup. Neskaž si zítra na dosmrtě život. Naši soudruzi jsou žaví do běla, když jde o zráce strany a komunismu. Normálně se s nima nemazlí jako s tebou v rukavičkách. A ten proces půjde sice v rozhlase, aby ho slyšela celá země i západ, ale v publiku jsou skoro jenom naši. A půjde s malou časovou smyčkou. No to je takové zpoždění, víš? Kdyby si se náhodou uřekl, tak to vůbec nevadí. My to střihneme, víš? No ty pojedeš znova. Tak dobrou noc. A jak říkal pan Fischer za války z Londýna, pevnou naději. Dobré ráno, občané a občanky, soudruzi a soudružky. Československý rozhlas zahajuje ohlášený přímý přenos z velké soudní síně na pražské Pankráci, kde bude za několik minut zahájeno hlavní přelíčení s někdejším poslancem a místopředsedou bývalé strany sociálně demokratické Felixem Fischerem, obžalovaném podle několika paragrafů za nepřátelskou činnost proti republice, odvracení, pobuřování i pokus o ilegální překročení státní hranice s úmyslem uprchnout před trestem do kapitalistické ciziny. Na kritiku západních sdělovacích prostředků, že jde o politický proces, odpovídá naše justice tím, že jej vysílá živě a umožnila přímou účast zástupcům všech vrstev našeho lidu.
Pozvána byla samozřejmě i manželka obžalovaného Kamila Nosticová. Soud považoval za nedostačující Fischerův návrh, že se bude hájit sám, a přidělil mu jako obhájce ex offo zkušeného advokáta. Ale teď pozor, otvírají se malé dveře, takže se v příštím okamžiku musí objevit i obžalovaný. Ano, vězeňská stráž sem přivádí bývalého profesora Felixe Fischera. Jehož celý zjev nasvědčuje tomu, že s ním bylo vzdor jeho provinění nakládáno, jak se sluší a patří v civilizované zemi. A teď, vážení posluchači, všichni povstáváme. Právě vstupuje soudní dvůr v čele se svým slovutným předsedou, který v této síni soudil už válečné zločince. Posaďte se. Hlavní líčení je zahájeno. Takže jak jste postupovali dál, když jste na ty stopy narazili? Když jsme na ty stopy narazili, tak jsme šli po nich až k takovému mlází, kde se najednou ztratili. A pak? Tak jsme ho rozhrnuli a tam se tetelil schoulený chlap. Vidíte ho v soudní síni? To je on. Můžete jít. Prosím, dalšího svědka. Takže, jak jste konkrétně postupovali, když jste na ty stopy narazili? Tak jako vravel soudruh predo mnou, soudruh predseda. U soudu nejsme soudruzi, ale občané, pane svědku. Hej, soudruh, pan predseda. Tak jako vravel pán predo mnou. Ale u jeho výslechu jste tu přece nebyl. Nebol. No tak nám to vyličte vlastními slovy. No tak, keď jsme na ty stopy narazili, šli jsme po nich až k takému mlázi a tam se zrazu ztratili. No a tak jsme to mlázi rozhrnuli a tam se tetelil schulený chlap. Hm. Vidíte ho někde v soudní síni? On to bol. To obžalobě stačí, pane předsedo. Má obhajoba dotaz? Pane svědku, jste si vědom, že křivé svědectví je trestné? Námitka. Obhajoba se dotýká svědkovy věrohodnosti. Námitka se zamítá. Pane svědku, zodpovězte otázku. Aku? Jestli jste si vědom, že by vás za křivou výpověď čekal trest? Aj. Dobře. Pane obhájce? Prosím. Dobře. Ptejte se snad dál. Pane svědku, můj mandant tvrdí, že onoho dne na hranici vůbec nebyl. A tudíž nemohl být ani zadržen. Pokud se to prokáže, svědčil jste křivě a budete za to velmi přísně potrestán. Trváte na své výpovědi? Rozmyslete si to. Já, teda, my obidva, já... Si nemusíte nic rozmýšlet, protože to potvrdí už příští svědek. Je to tak, jako jsme vraveli obidva, já. Nemám další otázky. Budete si, pane doktore, a s vámi ti, kteří by chtěli narušovat státní hranice, muset zvyknout, že naše mladá pohraniční stráž učí své příslušníky blížení lépe, než to naučil obžalovaného Fischera buržoazní skaut. Klid! Klid! Nebo dám vyklidit soudní síň. Pane předsedo, směl bych svědkovi položit jednu otázku. Nesmíte, za vás mluvil pan obhájce. Ale já bych si... Jestli budete rušit, nařídím pokračovat ve vaší nepřítomnosti. Ať předstoupí svědek Soukup Jan. Soukup Jan, čeká se na vás, prosím. Dochází asi k nejvýznamnější konfrontaci mezi obžalovaným Fischerem a svědkem, kterým není nikdo jiný než známý novinář a básník Jan Soukup. Pane Soukupe, za svědka vás povolala obžaloba. Pane svědku,
Byl jste jakožto zpravodaj deníku Rudé právo přítomen prvnímu cvičení naší mladé pohraniční stráže na jihu republiky v onu noc, kdy na základě varování soudruhů ze státní bezpečnosti byl úspěšně zadržen. Pane svědku, já vám otázku zopakuju ještě jednou. Byl jste jakožto zpravodaj deníku Rudé právo přítomen prvnímu cvičení naší mladé pohraniční stráže na jihu republiky v onu noc, kdy na základě varování soudruhů ze státní bezpečnosti byl úspěšně zadržen prchající špion západních imperialistů Felix Fischer? Na mikrofon! Ano. Řekněte to obžalovanému do očí a nahlas! Ano! Večer, až bude po průvodu a měsíc pro vltavskou vodu vnoří svůj džbánek do jezů, půjdem spolu po nábřeží, zamilovaní, krásní, svěží, no prostě děti vítězů. Ty máš ale kliku. V čem? No, jsi úspěšný, mladý, máš krásnou mladou ženu, čekáte děťátko, to bude kluk jako bukvite. V to taky doufám. Dovolíte na okamžik? Promiň. Hlavně máš kliku v tom, že o svoji Janínku nemusíš mít nikdy strach. A proč bych měl? No, kdyby se ti něco stalo. Jako co? No, každému z nás každou chvíli může třeba spadnout cihla na hlavu. Ale kdyby se to stalo tobě, tak tvoji vdovu si vezmu já, jo? Poslouchej, že ty si pořád myslíš, že ty dva mám na svědomí já. Koho? Laštovičku a Píchu. Ale ne. Ale jo. A do dneška máš ze mě strach, co? Tak podívej se. Toho prvního opravdu srazil ožralý šofér. A to druhýho skutečně sklátil infarkt. Ale já jsem marxista, ale taky někdy věřím v pomoc Boží. Byl to můj nápad, abychom svedli podezření sami na sebe, protože bez těch dvou záhadných smrtí by se nám nikdy nepodařilo Fischera vypakovat ven. A napadlo tě, Richarde, že bych tenkrát u toho soudu mohl říct ne? V tak riskantní partii musíš myslet na všecko. A co byste byli dělali? Tak to víš, že jsme měli v zásobě svědky, kteří by tě obratem usvědčili jako lháře a Fischerova komplice. Jistě. Takže moje ne by bylo stejně jenom plácnutím do vody. Ale kdepak? Kamaráde, to by byla potopa. Jak to myslíš? Podívej se, já se tě nechci dotknout. Jakože bys měl teď málo ctitelů, ale tehdy... To jsi byl pro celou stranu modla. A nasadit tě proti Fischerovi, to byla hotová ruská ruleta. Kdybys tenkrát řekl ne, tak ty jsi byl ta kulka do mojí palice. Nepřežil bych to politicky a možná ani fyzicky. I soudruhům z KGB na tom hodně záleželo. Poslali osobně soudruh Stalin, víš? Tak dobrou noc. Moment. Richarde, Richarde! Říkal jsi přece, že jste proti mně měli... Ale měli jsme všechno a měli jsme prd. Všichni jsou kupé doma i ve světě by tehdy věřili tobě. Ty jsi vytáhl mou hlavu ze smyčky, takže nemusíš mít strach ani o sebe, ani o Janinku. Mm-hmm.
líto, zdrželi mě na hradě. Ale tak ty už to jistě zmákl, ne? Jistě, číslo je v cajku, ale máme akorát jeden problém. Miluju problémy, jsem s ním. Jak teď zemřel v kriminále ten Fischer, tak se po konzultaci rozhodl nechat to jen agenturám, ale... Ano, jistě, a co? Co uděláme s tou Nosticovou? Kamilou Nosticovou. Co je s ní? Ty to ještě nevíš? Ne. No. Ráno ji našli v ženských domovech ve společní koupelně oběšenou. No a ten problém je v čem? Co s tím uděláme? No, dostala státní cenu. Od buržoazní republiky. A řád za službu vlasti. Od prezidenta Beneše. Já myslím, soudruhu, že by bylo hloupý se o tom ani nezmínit. Přestože dávno nehraje, spousta lidí na ní pořád vzpomíná. Napiš pod svou značku 20 řádek do kultury na stranu 6. Dál.